Dobrý den. Dnes bych vám rád představil první kávu z naší nové řady exkluzivních vydání Pražíny Nordbeans. Jedná se o promitou gejšu z Guatemaly od našeho kamaráda Filipeho Contreras z jeho finky Gascon. S Filipem jsme se seznámili před 2 lety shodou okolností tady u nás v Liberci. Naši jsem měl to štěstí, že jsem po jeho boku mohl strávit téměř celou sklizeň v Guatemale. Už při prvním cuppingu jsem se zamiloval jednu z jeho káv. Jednalo se o tuhle promitou gejšu, která se svým chuťovým profilem zcela vymykala všem představám, které jsem do té doby měl o guatemalských kávách. A dnes bych vám rád ukázal, jak se tuhle kávu můžete doma připravit. Nordbeans k přípravě používáme Dripper April s plochým dnem. Připravil jsem si pro vás 2 recepty. Jeden komplikovanější, díky kterému získáte šálek s vyšší komplexitou, a druhý jednodušší, se kterým získáte šálek s vyšší, výraznější aciditou a jiskrenější chutí. Začneme prvním receptem pro vyšší sladkost a komplexnější chuť. Do dripperu si připravím 16 gramů kávy a celkově budeme zalívat 250 ml vody. Celkový objem vody rozdělím do 4 nálevů. V prvním 30 ml krouživým pohybem a 30 ml do středu. V druhém nálevu zaliju 50 ml krouživým pohybem a zbylých 40 ml naliju do středu. Třetí a čtvrtý nálev budou po 50 gramech. 30 ml krouživým pohybem a 20 ml do středu. Pokud chcete z kávy získat vyšší aciditu a jiskrenější chuť, můžete použít náš druhý recept. V tomto případě používáme 15 gramů namleté kávy a 250 ml vody. Celkový objem vody rozdělíme do 2 nálevů. První nálev 100 ml, 50 ml krouživým pohybem a 50 gramů do středu. Zbytek vody dolejete v druhém nálevu, který rozdělíte na 100 ml krouživým pohybem a 50 ml do středu. Celkový čas extrakce by se v tomto případě měl pohybovat okolo 2 minut a 20 vteřin. A jak jsem zmiňoval, měli byste získat jiskrnější šálek s vyšší aciditou.